Ahoj, dneska se podíváme na 22 zajímavých faktů o mihulích. Jdeme na to. Nemají čelist a nikdy ji neměli. Představují prastarou linii bez čelistnatých obratlovců. Dokonce i jejich jazyk má zuby. Zubatá přísadka se přichytí na kořist a jazykem se škrábe vnější šupiny a maso. Pouze jedna ze 7 ryb napadených mihulí vyvázne bez úhony. Větší ryby mohou přežít, ale zůstanou jim těžké jizvy. A později mohou zemřít na infekci zranění. Během rozmnožování samci obepínají samice svým tělem, aby z nich vytlačili vajíčka. Americké domorodé kmeny loví mihule Entosphinus tridentatus od nepaměti. Používají je k obživě, k obřadům a k léčbě. Kmeny je obvykle připravují sušením, uzením nebo grilováním. Mihule mořská má jedinečnou schopnost regenerace. Pokud se mihuli zcela přeruší mícha a tvor zůstane nepohyblivý, může se během 10 až 12 týdnů opět plně zotavit. Protože dokáže regenerovat některá dlouhá nervová spojení, může si poraněnou část míchy zacelit. Obvykle dávají přednost studokrevným živočichům, jako jsou ryby. Ačkoliv mohou zaútočit i na člověka, když mají hlad. Mohou na člověka zaútočit i omylem. A jakmile se na vás přichytí, může být poměrně obtížné je odstranit. Nemají ani pořádnou kostru. Místo ní využívají strunu hřbetní a žaberní oblouk. To jim pomáhá vytvořit neutrálnější vztlak, protože nemají ani plovací měchýř. Mihule žijí na Zemi již stovky milionů let déle než stromy a dinosauři. Přežili několik masových vymírání. Z nichž to nejhorší vyhubilo 96% všech mořských druhů, ale mihule přežili. Kousnutí od mihule Entosphinus tridentatus má tvar smajlíka a vyskytuje se v Tichomoří. Ne všechny mihule jsou parazitické nebo invazivní pro životní prostředí. Na rozdíl od mihulí říčních a mořských se mihule potoční v dospělosti nikdy nestávají parazitickými. Jednoduše se páří a hynou. Neparazitické mihule nevyčerpávají rybí populaci a ve skutečnosti žijí v rovnováze s potravním řetězcem. Vzhledem k invazivní povaze mihulí mořských a poničivých událostech, které způsobily ve 40. letech 20. století, hledali ochránci přírody způsob, jak populaci mihulí zlikvidovat. Teprve mnohem později, v druhé polovině 50. let 20. století, biologové vytvořili účinnou jedovatou chemickou látku k regulaci populace mihulí mořských, nazvanou Lamprocide. Lamprocide není toxický pro člověka ani jiné vodní organismy a funguje pouze na hubení mihulí v jejich larválním stádiu. Od té doby se používají nové techniky, jako je sterilizace samců mihulí a metody feromonové komunikace, které se rovněž ukázaly také jako účinné. Mihule nejsou ve skutečnosti úhoři a patří do skupiny kruhoústí, která je odlišná od ryb, kam patří i úhoři. Podobně jako pijavice, vylučují mihule enzymy, které zabraňují srážení krve jejich kořistí. Díky tomu mají stálý přísun krve. Některé druhy mihulí se dokonce vyvinuly tak, že se živí nejen krví jiných živočichů, ale i jejich masem. Některé druhy mohou dokonce napadat i vnitřní orgány jiných živočichů, aby získali potravu. Již ve středověku byly mihule považovány za vhodný zdroj potravy. Obvykle se vařily ve vlastní krvi s velkým množstvím vína. Je zaznamenáno, že mihule byla jedním z oblíbených jídel krále Jindřicha I. Také korunovační koláč královny Alžběty II. V roce 1953 byl dokonce vyroben z mihulí. Dnes je však maso z mihule považováno za lahůdku ve Francii, Španělsku, Asii a Portugalsku. Je však důležité si uvědomit, že některé mihule obsahují toxické sloučeniny. Bezpečná konzumace těchto druhů vyžaduje zvýšenou opatrnost a důkladné očištění před tepelnou úpravou. Dospělci nemasožravých druhů se vůbec neživí. Dospělí jedinci těchto druhů žijí pouze ze zbytků energie, kterou si uložili z potravy mládí.
protože tyto mihule již nemusí jíst, musí se soustředit na rozmnožování, dokud nezemřou hlady. Mihule nemají vůbec žádná žebra. Některé druhy zvířat mají temenní oko, v podstatě třetí oko, které vidí světlo. Toto temenní oko se nachází na vrcholu hlavy zvířete a pomáhá regulovat cirkadiánní rytmus a další hormonální funkce. Obvykle je tento orgán zakryt kůží a není snadno viditelný. Většina mihulí však má další temenní oko, což v podstatě znamená, že mají čtyři oči. Díky tomu je mihule jediným žijícím obratlovcem, který má čtyři oči. Chromozomy jsou velké molekuly, které obsahují mnoho vláken DNA a obsahují veškerý genetický materiál mnoha živých organismů. Čeleť mihulovití má 164 až 174 chromozomů. Jsou tak obratlovci s největším počtem chromozomů. Larvy mihulí jsou dobrou rybářskou návnadou. Jejich používání jako mrtvé návnady k lovu několika druhů ryb je oblíbený zejména v Británii. Jejich jednoduchý mozek a nervová soustava jsou také důležité pro neurologický výzkum. Vědci navíc předpokládají, že mohou mít význam pro výzkum rakoviny a regenerace. Mihule symbolizuje přizpůsobivost, odolnost a transformaci. V České republice se vyskytují dva druhy neparazitických mihulí. Mihule potoční, která je silně ohroženým druhem, a mihule ukrajinská, která je kriticky ohrožená. Tak jo, to bylo ode mě zase všechno, já se s váma loučím, mějte se krásně a čauky u příštího videa.